Osud byl k obyvatelům Lidic nezvykle krutý, což dokazuje i příběh zdejší statkářky Marie Šroubkové. Až do okupace se jí dařilo skvěle. Vzala si svého vysněného muže, bývalého legionáře Josefa Šroubka, a založili šťastnou rodinu. Jenže pak přišli nacisté. Manžel byl zabit už tady v Lidicích, obě děti zahynuly v koncentračních táborech a samotná Marie zahynula při zvráceném lékařském pokusu, během něhož jí za plného vědomí rozřezali celou nohu. Bylo jí 28 let.